Dělá pejsek. A kočička? A jak dělá kravička? A jak dělá opička? A prasátko? Tak znova tu kočičku. Jak dělá kočička? Jak dělá kočička? Tak, a jak dělá kravička? Jak dělá kravička? Jak jsi to říkala? Jak dělá kravička? Udělej kravičku. Jak dělá kravička? No, skoro. A jak dělá ta opička? Tak, a ještě jednou prasátko. Tak.